Ouky, tyže na zadatě, já jsem Michalano 14 a tentokrát vás vítám u mýho dalšího videa. V dnešním videu jsem si pro vás připravil třetí díl z naší série z Minecraft Herobrine modu. V minulém díle jsme si postavili portál do Netheru a získali jsme společně Soul Sand, ze kterého jsme si potom vyrobili Herobrine totem. V dnešním videu, jak jsem vlastně minule řekl, tak si tenhle sen totem postavíme. A už jsem trošku přemýšlel, kam bychom si ho mohli dát. Navrhoval jsem takové místa, že bychom si ho mohli dát někam tamhle. A nebo jsme si ho mohli dát třeba, já nevím, dejme tomu, nechtěl bych to dělat úplně blízko našeho baráku, jo? Ale uvidíme, jak nám to tady bude vycházet. Každopádně vítám vás u tady tohohle z toho dílu. Tady tahle série se vám nehorázně líbí, jsem za to fakt rád, že to má takový ohlasy. Pokud byste chtěli vidět víc takových videí z téhle série, dejte palec nahoru, sdílejte tady tohle video někam. Já si myslím, dámy a pánové, že si vezmeme tady naše anti-herobrine brnění, které je hodně důležitý mimochodem. A vezmeme si nějaký ten meč, vezmeme si krumpáč a můžeme se do toho rovnou vrhnout. Vezmeme si zapalovač. Teď jenom doufám, že mě nezabije třeba z ničeho nic Herobrine nebo tak. Ale každopádně jdeme na to, dámy a pánové. Já bych to možná dal někam tamhle. A nebo musíme si přece jenom vybrat moudře, kam si dáme tady tyhle věci. Aby jsme na to věděli. Nejsem si jistý, kam bychom si to mohli dát. Ale tam to není taky jako vůbec špatný nápad. Tam přesně na tamto místo vůbec není špatný nápad to tam dát. Protože si myslím, že by nebylo jako dobrý. Ne, že by nebylo špatný vidět na ten totem a vidět přesně, co se děje. Jestli funguje, jestli tam je, jestli tam není Herobrine, jestli se tady něco v okolí neděje. A jo, to je tak všechno, protože je to hodně dobrý. Jinak tady tahle série podle mě je mezi váma hodně oblíbená. A já to moc dobře vím, protože když jsem měl vlastně minulou sérii, tak to taky nebylo vůbec špatný a bylo to vlastně hodně dobře ohlášený. Čili hodně lidí to sledovalo a bylo to hodně zábavný pro vás a líbilo se vám to. Tak jo, k tomu, aby jsme postavili totem, je potřeba dva bloky zlata, Herobrine totem a netherrack. Postupujeme tak, že si dáme zlato, pak si dáme Herobrine totem a úplně nahoru, já si vezmu tady ještě nějaký bloky, abych jako tady byl ve výšině pomocí Herobrinem. Postavíme tam netherrack a teďka se připravte na tu osudovou chvíli, která nám zničí totálně úplně všechno a prostě díky ní budeme úplně na jinačí straně, všechno bude úplně jinačí. Dámy a pánové, 3, 2, 1, teď. Je to tady. Chtěli jste to tak moc? Máte to tady mít. Máme tady Herobrine mod, úplně v jeho vlastní volbě, v jeho vlastní úplně krvi. Chápete? Myslíte? Víte, jak to myslím? Úplně pravej oficiální Herobrine mod, na který jste se tak těšili, který vám tak strašně moc chyběl. Udělali jsme tady totem, který se na nás hnusně kouká po vzdálí. A teďka jenom můžeme čekat, co se bude dít. Uvidíme, jestli se něco stane, nejsem si tím úplně jistý, ale je to dost možný. Teďka se nám tady teda stmívá, což není úplně dobrý, ale my se teda vrátíme do našeho obydlí a budeme si lehnout, dámy a pánové. Tamhle lítá ostrov, mimochodem nevím, jak je to možný, ale je to zajímavý. Dobrý den, kamaráde, jak se máte? Já se mám docela perfektně, tebe už nechám bejt, protože seš moc daleko, já bych za tebe bych nedoběhl. Asi jsem moc tlustý, nemám na to moc malý nohy. Já vím, že by tě zajímalo, jak to tady vypadá, ale máš smůlu. Prostě tě nepustím dovnitř. Je to zajímavý to tam vidět a podle mě to vůbec není špatný místo to tam mít takhle. Každopádně, dámy a pánové, já se teda půjdu najíst a jak se najím, tak se půjdu asi vyspat. Ale spíš určitě, co budeme dělat teďka v noci. Tak jo, už nám tady hoří monstra, takhle pěkně venku. Je to hodně, hodně zajímavý tady být po takové dlouhé době u toho Herobrine modu a prostě to tady komentovat tak jako za starých časů.
A je to hodně zajímavý, je to hodně parádní. A tamhle ten totem, kámo, to je fakt jako dobrý. Potom to když tak zadělám nebo něco, nebo to tady bude prostě 6 let takhle, prostě nikdy s tím nic neudělám. A možná si říkáte, co je náplní tady tohohle videa. Napadlo mě, že bychom si mohli udělat do baráku nějaký vylepšení. To je vlastně všechno, protože já jsem jako nad něčím jiným nepřemýšlel. Buď to bychom si mohli udělat třeba nějaký sklad, anebo mě napadlo, že bychom si tady udělali nějaký mostek. Nevím, jak je to možný, nevím, proč mě to napadlo, ale myslím si, že by nebylo špatný si tady udělat nějaký most. Bylo by to takový hodně zajímavý. Ale uvidíme, co nás tady teďka napadne. Myslím si, že tady jako se dá hodně toho vymyslet. Mohli bychom to tady takhle zakrýt, aby jsme tady měli prostě nějakou část toho písku, protože nemusíme tady toho mít tolik. A když tak, uvidíme podle toho, jak nám to vyjde. Každopádně, dámy a pánové, Herobrine mod teďka by měl fungovat normálně, mělo by všechno být v pohodě. Jo, jsem se lekl. Jsem se lekl, že se tady něco děje, že mě padají vole itemy normálně z inventáře. Ale zatím se teda ještě nic neděje. Nejsem si jistý, jestli se bude něco vidět teďka takhle na začátek. Fakt si toho nejsem jistý. Ale nevím, fakt nevím, jako jo. Když tak, tady v tomhle tom videu bych to viděl tak, že bychom si prostě začali dělat takové ty jednoduché věci, začali bychom si tady třeba dělat nějaký ten most. A potom třeba v dalších dílech bychom se mohli vydat na cestu za Herobrinem. Nebyl by to určitě špatný nápad. Myslím si, že vás tady tohle prozkoumávání hodně baví a máte to rádi. A co bych pro vás neudělal, že jo, dámy a pánové? Protože jako vidět něco nepřirozeného v normálním Minecraftu je pro lidi hodně háklivý. A když to vlastně spojíte ještě s Let's Playem a se strašidelným modem, tak je to hodně zajímavý. Je to hodně zajímavý. A víte, co my budeme udělat? Máme tady málo dřeva, tak mě napadlo, že bychom si mohli jít na dřevo. Napadlo mi, že bychom si mohli jít prostě na nějaký dřevo. Tady tohle dřevo není špatný. Možná bychom to mohli zkombinovat a udělat si tady prostě nějaký ten most vlastně v téhle podobě. Asi to teda ale udělám, protože tady pořád něco komentuju a nedělám. Dám si semka věci, které potřebovat určitě nebudeme. Jídlo si vezmu sebou, jako vždycky si ho beru sebou. A to je tak všechno. Písek zatím potřebovat nebudeme, jeden čtvereček pěkně, takhle tady krychličku jednu maličkou určitě potřebovat nebudeme. Já tady když tak hodím nějaký timelapse, pokud to bude možný, a natěžím tady nějaký teda to dříví, jak tady tohle, tak potom i to dubový. A když tak se vám ozvu. Tak jdeme, pánové, zjistil jsem, že už to ničení těch stromů a pozískávání toho dřeva dělám docela dlouhou dobu. Dokonce se nám tady už zničila sekírka. Každopádně začíná se nám tady stmívat, zatím se vůbec jako žádný náznaky Herobrina nestaly. Ale teďka jsem něco slyšel, kámo, nebylo to nic příjemného. Ale slyšel jsem takový ten zvůček, který se vždycky přehrává, když je poblíž Herobrine. Víte to? Mám teďka z toho takový nepříjemný pocit, ale je to hodně zajímavý. Já se vrátím zpátky, dámy a pánové. Máme tady ty věci, které budeme potřebovat. Natěžil jsem tady skoro 2 staky neopracovaného dřeva. A teďka vlastně máme hodně času na to, aby jsme tady mohli dělat další věci. Jak jsem řekl, podíváme se na ten most, který budeme mít za barákem. Nevím, jestli ten most. No, bude hodně. Podle mě to nebude špatný. Podle mě to vůbec nebude špatný. Myslím si, že to stojí za to. Zkusíme to, jako, proč bychom to neskusili, že jo? Tak jo, ale já bych to tady viděl tak, že bychom buď to
tady trošku prodloužili nebo něco. A víte, co by taky nebylo špatný? Kdybychom si udělali takový speciální barák, který by měl dva vchody. Teď mě to napadlo, že přímo semka by mohl normálně vyjít přes ten most vchod, který vyšel do našeho baráku. To by nebylo vůbec špatný, dámy a pánové. To by vůbec nebylo špatný. Ale já si zatím teda udělám tady to dřevo. Teďka i tohle. Paráda. A jo, dáme to tady takhle dohromady. A můžeme se to vrhnout. Já teďka vůbec ale nevím, jak bychom to mohli udělat. Dáme to na střídačku. Možná bych to dal do té šachovnice. Takový. Chápete, jak to myslím. A bude to... Nevím, jestli se mi to povede. Uvidíme ještě. Uvidíme, jak se nám to bude dařit. A napadlo mě, že bych si ještě udělal sleby. Který bychom mohli dát do toho designu. Aby to vypadalo trošku líp. 30 by mohlo stačit, uvidíme ještě, podle toho, kolik toho budeme potřebovat a jak to vlastně navrhneme. A budeme teďka stavit do výšky, teďka ale nevím, jak to přesně uděláme. Možná to budeme dělat takhle 4x4, s tím, že, jo kámo, teď mě to úplně mě to cinklo, úplně jsem dostal ten nápad, jak by to mohlo vypadat. Takhle normálně jdem. Ty čtyři. A teďka budeme do střídačky házet ty bloky tak, aby jsme to měli zase do té šachovnice. A budeme postupně takhle zvyšovat nahoru, až se dostaneme do té pozice, kde budeme zase dolů. A podle mě tohle je vůbec nejšpatný nápad. Je to takový hodně originální. A na tady tohle sérii myslím, že to je jako hodně v pohodě, dáme pánové. No nic, já tady hodím tady nějaký timelapse, abyste to tady neměli tak nudný. A zatím se mějte. Tak jo, dáme panové, dalo by se říct, že takový ten základ tady máme. Ještě bych udělal nějaký to ohraničení, aby jsme náhodou třeba nespadli z toho mostku. A myslím si, že to takhle jako na začátek vypadá hodně zajímavě. Je to takový jako, není to takový klasický. A jako je to takový jednoduchý, ale myslím si, že zatím to je docela v pohodě. Každopádně v příště bychom si to mohli klidně i zlepšit nebo tak. Já se teďka ale vezmu nějaký ty věci. Vezmu si tady železo. A vezmu si ho víc. Dělám si... sekerku. A když tak to tam trošku zkusím spravit, protože já jsem se úplně netrefil nejlíp a úplně se mi to nepovedlo. Každopádně dáme pánové, já si tady udělám takhle plot. Je, takhle se nedělá plot, že? Tadyhle máme náš plotík. A teďka ale nevím, jak to bude vypadat. Podíváme se, jak to bude vypadat tady s tímhle, s tím dubovým. A třeba to bude dobrý, třeba to bude jako v pohodě. Uvidíme. Dal bych to semka takhle. Jo, to vůbec není špatný, dámy a pánové. Upřímně říkám vám, že to vůbec není špatný. Říkám vám, že když to tady dáme teďka takhle, tak to bude podle mě hodně dobrý. A napadlo mě, že bychom si tady mohli ještě kolem okolo baráku zadat třeba nějaký jinačí blok, než je tady ten písek, protože by to nebylo taky vůbec špatný. Nedával bych tam úplně tady tohle z toho. Dal bych tam třeba něco jinačího. Uvidíme. Ale myslím si, že jako docela designerský schopnosti, kamaráde, tady máme. Myslím si, že se nám docela dobře daří a kdybychom to tady ještě udělali nějak líp, tak by to vůbec nebylo špatně. Tak jo, takhle mostek máme hotový, dalo by se říct. Teďka tady udělám tu věc, kterou my musíme, nebo chceme udělat, aby jsme tady měli aspoň nějaký význam v tom mostku. Protože to podle mě bude určitě lepší. Nechal jsem si tady takhle... do zásoby neupracovaný dřevo, tady tohle tmavý, co nám určitě bude hodit. Dal bych to normálně semka, a nebo bychom semka mohli dát tady tohle, pokud teda najdeme něco takového. Mohl bych se podívat po okolí, že jo, přece jenom času máme dost, tady tohle video není nějak extra dlouhý zatím. A možná bych ty skla tady nedával vůbec. A dal bych to prostě pryč. Dal bych semka normálně to opracovaný dubový. A jo, asi to udělám. Semka dám teda... Jak to udělám? Jo.
buď to semka dám normální dřevo a tady to takhle nechám a semka dám dveře, anebo semka dám to, tady tohle to dřevo, já to zatím dám takhle, dám to takhle a dáme semka dveře. Doufám, že tam mám tady tohle to dřevo, já si myslím tady ještě, že jo. Podívám se semka do truhly, semka ne, semka, jo, mám ho tady. Takže se vezmu dva kousky a jo, paráda. Dáme to sem, sem. Nevím, proč jsem si vzal dva kousky, ale to je jedno. A teďka semka dáme dveře a to je vlastně všechno. To je úplně všechno, co jsem chtěl udělat tady v tomhle videu. Je to hodně zajímavý, je to hodně rychlý. Nevím, možná tady tohle video bude hodně krátký, ale přece jenom my už pomalu nemáme co dělat tady v tomhle videu. Udělali jsme to, co jsme chtěli. Zatím tady Herobrine teda není, neotravuje náš život. Všechno je v pohodě, měli bychom si toho vážit přece jenom. A udělali jsme tady to, co je potřeba. Udělali jsme ten mostek. Možná bych to tady mohl trošinku podkopat do dalšího dílu. Upravit to tady nějak, aby jsme to tady měli trošku lepší. Třeba tamhle to bych mohl udělat teďka, že jo? Aby jsme to tady neměli takový škaredý. Toto bych dal normálně pryč. Jo, je to ono, že jo? Toto. Paráda, zničíme to. Tak. A teďka. Jo, toto. Toto já mám tady takhle. A to tady vůbec nemusí být, tady tohle, takže to zničíme. A to je tak jako, to je všechno. Prostě to zničíme. A ještě jsem chtěl něco udělat se dřevem, ale teďka si nejsem jistý, co. Možná ještě. Kámo, teďka fakt nevím, co jsem to chtěl udělat. Já jsem něco chtěl udělat, ale vůbec nevím co. Ale podle mě, dámy a pánové, tady tohle to vůbec není špatný, to je takový hodně zajímavý. Má to prostě jako takovej jako zajímavý smysl. A vůbec mi to nevadí to tady takhle mít. Máme písek, tady tohle taky máme, že jo, ještě jeden blok, tak 20. No má to semka naházím. Asi to ukončím. Jestli teda vám to teda vadit nebude. Pokud se vám tady tohle video líbilo, určitě nezapomeňte dát palec nahoru. Je to hodně super věc, která mě podpoří vlastně v natáčení téhle série. Já vím, že to říkám pořád, ale je to tak. A fakt nehorázně mi to zvedne náladu, když tam vidím několik těch palců nahoru. Každopádně v dalším díle bychom se mohli udělat tady nějaký takhle opevnění. Mohli bychom si možná taky udělat nějaký sklad, aby jsme tady měli takhle na začátek tady tenhle z té série takový pohodový barák. A já to tady, dámy a pánové, nebudu zdržovat. V tomhle videu jsme si postavili totem, postavili jsme si tady tenhle ten super mostek a to je tak všechno. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím čau.